too used to being so afraid. Didn't recognize my own design till I saw your face. Dnes, obklopena našimi nejbližšími, ti slibuji lásku po celý život v časech dobrých i v časech, kdy u nás budou opět lítat věšáky z okna a budou se lámat stoly. Slibuji ti věrnost v době hojnosti, ale i nedostatku. Slibuji ti, že budu naslouchat a podporovat tě a přijímat tvoji podporu. Miluji tě z celého srdce, tvoje paní Ťuťanová. Milá Kačenko, miluji tě z celého svého srdce, tímto se ti odevzdávám a slibuji ti věrnost, lásku a úctu do konce svého života. Ponesu s tebou dobré i zlé, budu tě podporovat a stát při tebe v každé situaci. Miluji život, protože mi dal tebe a miluji tebe, protože jsi můj život. Ano. Táže se vás slečno nevěsto, zda si dobrovolně berete za manžela zde přítomného pana Matouše Lébra. Ano. Tried to bury, I can't conceive that you'd want
all of my faults and the wounds that I carry. I don't believe it. You care to see all the pieces of me, all the pieces of me. K vyzvednutí hned po dokončení. PS. Budete první, kdo na tom místě usedne. Juhu! Přečti si to nejsem. My jsme teda s Formy nadělali s holkama. A Maty mě požádal, jestli by byla někdy nějaká možnost zachránit Pilátku, že byl strašně rád dal kapce jako svatební dar. A teďko 2-3 dny zpátky nás požádali, že jedno slepý Pilátko, holčička na jedné farmě mléční, která má být poslaná na Jatka. Takže jsme rozjeli velkou akci, aby jsme to Pilátko mohli zachránit a Kačka byla jeho adoptivní maminka. Zatím to není úplně 100%, ale je to jak 99%, že to Pilátko už má i nový domov na útulku Tibet. Dobrýte, mámo. A jestli to všechno dobře, mali jsme v pondělí, bo i my všichni společně jeli převíst do jeho nového domova, takže začíná Pilátko. Generation and be the activation. Yeah, no place, same noise. I wanna fly away with sparrows and find a place to let go. Oh, don't let me fall, I won't let you go. We just gotta let them know. Everyone together. To stop the sound, you will never stop us now. We're up too high and we won't come down. Too high and we won't come down.